Vážení diváci, posluchači a čtenáři, dovolte mi, abych vám představil novou produkci, která se bude zajímat nejen o dění, ale i o zajímavé reportáže s širokou působností a se zajímavými hosty. A do nového roku vám bych chtěl popřát vše nejlepší, hodně úspěchů, nejen v kariéře, ale i v rodině. It's in the air, it's in my veins, a whispering across in the sea, swelling slowly to the beat. Oh, I can feel it in my bones, it's true to wake up and recall, driving our fear, telling of hope. Lift up your heads, yet ancient doors, and I'm holding out. Oh, I'm reaching out. We're holding out, Father. Oh, we're crying out. Open up the gate.